Na dlažbě leží zohavené tělo. Už třetí za pár týdnů. Policie tápe, noviny šílí. Strach se šíří rychleji než mor. Nazývají ho jménem, které bude strašit generace. Jack Rozparovač. Zabíjí s precizností chirurga a mizí v mlze jako duch. Nezanechává stopy, jen děsivá poselství a přitom se stává první kriminální celebritou dějin. Ale kdo to byl? V prvním díle jsme se ponořili do uliček Whitechapelu, světa chudoby, temna a krve. Sledovali jsme hrůzné zločiny i neúspěšné vyšetřování. Teď ale přichází čas podívat se vrahovi do očí. Rozpitváme jména, která děsí i po více než 100 letech, od aristokratů přes lékaře až po slavné sériové vrahy. Sestavíme si vlastní detektivní profil a pokusíme se zjistit, kdo měl nejen možnost, ale i důvod zabíjet. Každý z nich měl co skrývat, ale jen jeden mohl být Jack.